Já ukážu vám napřed gymsacky z této nejnovější holiday kolekce Killer Suns. Jsou docela zábavný a napříč celou tou kolekci se prolíná několik designů, který už jste u Killer Suns viděli, a to jsou takový throwback, nebo by se dalo říct retro, kdybych to měl připodobnit k modelům třeba Jordanů, co vycházejí po letech, tak Killer Suns už dělá taky takový retro modely. Tohle je teda novinka, Brooklyn Fuck You Pay Me. Mám to trošku namixovaný, tohle bude se Green Label, kde jsou kuřácký, huličský motivy, takže to jsou taky Spidermanovský ruce s brkem, to samý, je tady ten, jak se jmenuje tady ten? Iron Man. Kámo, ale nevím, jste Iron Man, já jsem o víkendu viděl Fantastic Four, fantastická čtyřka, a tam byl takovej týpek, co byl nějaký stavený a měl takovýhle šupiny na sobě, jak kdyby z písku. Vypadal jako popraskaná poušť. Každopádně tohle to se leskne a tady ta imitace karbonu. Celá hezký. Tady je pěkně stvárněný Fucking Problems, kdy tohle to je výšivka, tohle to potisk a vlastně to je v kožence. Tady je taky koženka s pštrosým motivem, na druhé straně je to bílý. A tohle to je dresová taková část. Tak Maxi, běž, utíkej. Zbytek se nedovíme. A tohle je moc pěkný, taky takový černý, koženka, výšivka. To jste nečekali. Mančís. Hele, byl už na gymseku nebo ne? Asi jo, jo, že? Jo. Jo. No, tak se nechte připravit, překvapit, až bude natašek šultovky. Tohle je novinka, Born Sinner. Líbí se mi, jak to metalický, a přitom je taková zlatavá, ale matná. Tohle to si myslím, že je novinka. Emoji, ruce z iPhoneu. A na druhé straně je tady ten motiv grafický. Pak je tady takováhle mramorová New York Saints. Hodně oblíbený motiv v té letní kolekci. Maskáčový ruce Defend Brooklyn. Tohle to je koženka. A z White Labelu je tam tady ta inspirace k motrem, bych řekl. La Family. Je to Family. Takhle. Tak, to jsme prošli všechno a teď si natočíme něco dalšího. Čus.